Rodinné domy v Sezemicích se skoro vůbec neprodávají, jejich velký nedostatek. A dvougenerační už vůbec ne, ale já tu dnes pro vás jeden mám. Přičemž má svůj vlastní zahradu, dva byty s vlastními vchody a horní mezinotový byt můžete využít pro své vlastní bydlení a spodní třeba pronajímat, ale toto rozhodnutí už nechám na vás. Pojďte se na to podívat. Jestli se vám video prohlídka zalíbila, tak se podívejte na virtuální prohlídku, kterou jsem připravil proto, abyste si celou nemovitost mohli projít z pohodlí vašeho domova. A pokud se vám zalíbila ještě víc, tak mi určitě zavolejte a domluvíme se na prohlídce. A pokud byste chtěli podobnou prezentaci na vaši nemovitost, tak mi zavolejte taky. A mějte se fajn.